Co víte o kontaktu pozemšťanů s mimozemskými rasami? Paleokontakt. Mýtus nebo realita? Živé vysílání 13. října 2020. Mezinárodní výzkumný projekt Kaleidoskop faktů. Co je to paleokontakt? Anunnaki a Apexianci, kdo jsou a jakou roli hrají v historii naší planety? Co se stalo před 24 tisíci lety? Je Země místem zrození lidské rasy? Co se stalo na Marsu? Kdo předal unikátní znalosti o uspořádání vesmíru africkému kmeni Dogonu? Jak všestranné studium tématu paleokontaktu pomůže zachovat naši civilizaci? Evoluční skok v rozvoji vědy. Zkoumání druhých planet a galaxií lidstvem. Všestranný rozvoj civilizace. Život důstojný člověku. Všechno to je možné, pokud zveme ke společnému výzkumu specialisty, badatele, vědce z různých oblastí vědy. Společně můžeme najít odpovědi na tyto a další otázky. Přišel čas vrátit lidem pravdu. 13. října 2020, třetí mezinárodní online konference Paleokontakt v rámci unikátního, nemajícího ve světě období výzkumného projektu Kaleidoskop faktů na platformě Alatra, iniciováno účastníky Mezinárodního společenského hnutí Alatra z USA.